Takže ahoj, já vás vítám mého dalšího videa a v tomhle videu bych vám tedy chtěl ukázat moji druhou LPS sbírku. Jsem tady u babičky a těch pečopáků mám hodně, takže to video bude trošku delší. Takže vlastně zde mám tačky a udělám vám aj takové kouzlo, protože to vlastně natačím nevím čím. Takže vlastně zde mám tačky. Jinak pečopáky... některé prodávám zadarmo, takže si potom napište do komentářů, jestli nějaký nechcete, protože já opravdu prodávám. A chtěla bych se omluvit za takový špatný světlo, protože máme docela tmu a omluvím se, protože já mám prasklinku, protože se mi rozbil mobil. Zde mám vlastně. A zde mám kuřátka, zde mám čiku. Tam tady taková napřed poslední balečka. Vlastně některé pečopáky tam vlastně nemám, protože jsem vlastně u babičky. Tak. Co to strašně... Jí mám co hodně a jako nechci se vychvalovat. Nechci se vychvalovat, ale tak normální. Tu mám zde vlastně soby a zde mám jako, jak bych řekla, nějaký ptáčky nebo tak něco. Zde mám tresy, velkou vílu, tady zde mám vlastně víly. A ty pečopáky, co mám doma, to mám doma. Takže tak. Já už chci být na konci, kámo. Zde mám vlastně ještě malý víly. Takže zde mám netopíry. Vašky. Již omlouvám se za seknutí. Zde mám berušky. Motýlky. Další berušky. Housenku, světlušku, ty nevím, co to je, včelky, tam je klementinka vlastně, housenka. Mravenec a ještě další včelky, šneky, tam je Greg a ještě tam je Miley. Můžete vidět. Tarantule, jinak proč nemám hudbu, to nevím. Myšky. To jsou fajný. Zde mám další myšičky. Zde mám už trošku velké myšky. A měly by za chvilku být marčata. A jo, vlastně jsou, já už je tady vidím. Stejně. Takže zde mám marčatka. Zde mám tak další marčatka. No, zde nevím, jestli jsou marčatka. Zde mám dinosaury, takový strašidelný pečopáky. Vlastně to jsou i takový to, tu je drak, kůň, toho nevím jak se, vlastně slon, ptakopisk, nevím, pejsek nějaký, tygr, gorila a tak, šarhéket, nevím jak se to vezývá, no prostě je zde takový pečopáky, s jinýma očima, zde jsou zase vlastně, tak jsou kočičky a tak dále. Takže zde tohle byla vlastně a jdeme na další. Zde mám ještěrky, ne, chameleony. Měly by být za chvilku ještěrky, tady jsou ještěrky. Zde jsou ještěryčky. Pandy, já těch pan nevím, kolik mám, tady jsou pásovce, a ještě pandy budou.
Vidíte, a ještě tady jsou medvídci nějací. Vlastně tu mám dvakrát, takže tu prodáváme tady, k jsou nějaký pán... Já už hloupě mluvím. Ta první srnka se mi strašně líbí, a tady jsou ještě moje srnky. Lasičky. Veverky. Omlouvám se, kdyby byla tak ticho, ale hudbu pustit nemůžu, protože nebudu tady zbytečně táhat ještě druhý mobil. A už mi jde vidět sklo. To má vlastně na sklu. Činčily, potom jsou tu vavkové verky, mívaly. Lišky. Nevím, jestli jsou to vlastní lišky, ale jo, to jsou lišky. Mravenečnici, myslím. Teďka mám obrovskou sbírku kočiček. Tady jsou další kočičky. Doděláme ještě nějakou sbírku a já bych se pustila potom do pokračování příště, jo. No, protože mě by se to možná vyplo a kdyby se mi to vyplo, tak se moc omlouvám. Tina, jo, Minko. Co je? Zde mám další kočky. Tam mám vlastně Emu. Jo, já vím, že mám 18 zazo. Já mám další kočičky s vlaskami. Short haircut, nebo já nevím, jak se to nazývá. To je hrůza takhle ukazovat, ale tak aspoň něco. Tak prosklinko.